Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shivasadi Gaur Bhaktavinda. Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shivasadi Gaur Bhaktavinda. Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shivasadi Gaur Bhaktavinda. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare,
Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Gaur Premanandi, Hari Hari Bol. Hare Krishna. Hare Krishna. Nice to see all of you. Je hezké vás všechny vidět tady. I was thinking that if you don't mind, that you people from Moravia, you have a debt to repay. A tak jsem si říkal, jestli vám to nebude vadit, že vy lidé z Moravy tady máte ještě co zaplatit smrti. You know, you have a debt. Máte dluh zaplatit. Víte o tom? Máte dluh. Because from your place you gave the world Freud. You gave the world Freud. Protože jste dali světu Freuda. Now you have to repay what you did to the world. A teďka světu musíte jako splatit to, co jste mu provedli. So now you have to become very Krishna conscious to counteract all the problems that have been created by Freud. A teď se musíte stát vědomými Krishny, abyste odstranili všechny ty problémy, které Freud nadělal. So I hope that you'll try to repay your debt to the world. Takže doufám, že se budete snažit světu tento dluh splatit. And become very Krishna conscious yourselves and give it to others. A stanete se sami vědomými si Krishny a dáte to také ostatním. Yes, because it's not correct that there's no God.
Není pravda, že Bůh neexistuje. No, there is God. Bůh existuje. Because just like if you trace out the history, jako když půjdete zpátky do historie. So everyone has father and mother. Každý má svého otce a svou matku. So everyone has grandfather. A každý má svého dědečka. Is there anyone here who didn't have a grandfather? Je tady někdo, kdo by neměl dědu? Anyone? Někdo takový tady? No. Everyone had grandfather and great grandfather. A pradědečka taky potom. And his great grandfather. A jeho pradědečka. Great grandfather. A tak dále, celá ta linie pradědečka. All those persons, all those grandfathers, grandmothers, they were all persons. Všichni tito pradědečkové a prababičky byly osoby. Did anyone have grandparents that were not persons? Měl snad někdo prarodiče, kteří nebyli osoby? No. If you keep going back, you'll find their parents, their father, they're all persons. Takže když půjdeme do historie, zjistíme, že jejich rodiče, jejich prarodiče, všichni byli osoby. Well, how can we conclude that the original person, the original source, is not a person? Jak tedy můžeme dojít k závěru, že ten původní zdroj je potom jako nebyl osoba? Does it make any sense? Dává to smysl? Ne. You're a person. Ty jsi osoba. All your predecessors, they're all persons. Všichni tvoji předci jsou také osoby. So how is it that the original source is not a person? Tak jak by bylo možné, že ten původní zdroj by nebyl osoba? Even from physics, the law of physics, you cannot get something from nothing. Dokonce i podle fyzikálních zákonů nemůžete dostat něco z ničeho. So where did everything come from? Takže odkud vše pochází? They don't know. Nevědí. Scientists say, how can they know? Vědci nevědí, jak by mohli vědět. They just speculate. Oni jenom spekulují. Science means total speculation. Věda znamená totální spekulace. I shouldn't say total. They have some working knowledge of certain things. No, neměl bych asi říkat totální, ale oni mají určité funkční poznání o určitých věcech. But then they become, I don't know, excited or intoxicated, and they start speculating far beyond their experience. Ale to je tak vzruší nebo omámí, že oni pak začnou spekulovat daleko za to, co skutečně poznali. We give them credit. They know how to make computers and radar and different things. Okay, that's good. My uznáváme, že dokážou udělat počítač, radar a podobné věci, to je dobré. And then they say, yes, now we can make computers and radar and so many things. Now we're going to tell you about the source of the universe. Takže oni mají počítač a radar a teď říkají tak a teď vám řekneme o tom, kde má vesmír svůj původ. That's a big jump. Tak to je obrovský skok najednou. Big jump from radar and computers to telling us about the source of the universe. To je velký skok od radaru a počítače najednou ke zdroji vesmíru. They haven't been to any other planets. Oni nebyli na žádné jiné They're planetě. living for just, 100 years. What is 100 years in eternity? Žijí jenom krátký okamžik, 100 let, co je 100 let ve věčnosti. Here they are. They're like little frog living in a well, a 3-foot well. Jsou jako malá žába, která žije ve studni, která má necelý metr průměr. So the frog has never left his well throughout his whole life. A ta žába nikdy svoji studnu neopustila za celý život. And some other frog comes and said, I've seen the Atlantic Ocean. Přijde jiná žába a říká, já jsem viděla Atlantický oceán. So the frog in the well says, well, what is it? A ta žába ze studny říká, co to je? He said, it's a body of water, vast, farther than you can see. No to je obrovské množství vody, to je ani nedohledneš na konec. And the frog in the well, he said, is it bigger than my well? A ta žába ve studni říká, je to větší než moje studna. Your well is just 3 feet. This is vast, goes on and on, deep and far.
A tvoje studna je, člověče, jenom tady 3 stopy, jako velká, široká, ale tohle to je nedozírný, je to hluboký. Okay, maybe it's twice as big as my well then. Tak dobře, tak je to aspoň 2krát větší než moje studna. He's simply speculating. He has no experience. On bude jenom spekulovat, protože s tím nemá žádný zážitek, žádnou zkušenost. Everything that he can imagine is in relationship to his own limited experience. Všechno, co si dokáže si představit jenom ty věci, které vychází z jeho omezené zkušenosti. So this is what science means. A to znamená věda dneska. Simply speculate. Jenom spekulovat. There was a big chunk and then it exploded. No, byla nějaká velká polívka a to pak vybouchla. Big Bang theory. Teorie velkého třesku. Darwin's theory, the matter became alive and then it evolved. The fish became a dog and the dog became a giraffe and the giraffe became a monkey and then the monkey became a human. Že jako něco neživého ožilo a že z ryby se stal pes a ze psa žirafa a ze žirafy, já nevím co všechno, opice no proof. There's no evidence. Ale k tomu nejsou žádné důkazy. How is it science if there's no evidence? Takže jak to, že to je vědecké, když k tomu nejsou důkazy? But still they're teaching this. A oni to přesto učí. This is cheating. A tomu se říká podvádění. They're teaching something that has not been proven. Učí něco, co nebylo prokázáno. Poor children. Ubohé děti. Poor children have to learn this. Ubohé děti se to musí učit. Something that has no evidence. Něco, k čemu neexistují důkazy. And they teach them there's no God. A učí je, že není Bůh. Don't believe in any God. That's just the opiate of the people. Nevěřte Marx žádného Boha. To je jenom opium pro lidi, jak říkal Marx. And Freud said it's simply religion or belief, this understanding of God, it's simply, he said it's very bad for society. A Freud řekl, že tady to víra nebo vůbec chápání Boha, že to je pro společnost velice špatné. So what do they give us in exchange? What do we get? Takže co oni nám ale místo toho dávají? Simply some mundane theories. Jednoduše takové světské teorie jenom. But those theories don't make us happy. Ale jejich teorie nás neučiní šťastný. Nobody's happy from Freud's theories. Nikdo není šťastný z Freudových teorií. Even Freud was not happy. Dokonce ani Freud sám nebyl šťastný. He also had to commit suicide out of frustration. Taky musel z frustrace spáchat sebevraždu nakonec. His theory didn't make him happy. Jeho teorie ho neučinili šťastným. But in Krishna consciousness we have knowledge about everything. The whole system of knowledge complete is given in the Vedic literatures. Ve vědomí Krišny máme ale poznání o všem. Celý ten systém poznání je dán ve védské literatuře. Because Krishna, he knows everything. Protože Krishna ví vše. And he's sharing that knowledge, revealing it to us. A on se o toto poznání dělí, vyjevuje nám ho. And all we have to do is hear. A vše, co máme dělat, je poslouchat. Just listen and we become purified. Jenom nasloucháme a jsme očištěni. Listen, hear and we become learned. Posloucháme, nasloucháme a staneme se učenými. If we hear from the perfect source, then naturally we'll become perfectly learned by hearing. Když nasloucháme z dokonalého zdroje, přirozeně budeme dokonale vzdělaní. If we hear from someone who's ignorant, then we also become ignorant. Když nasloucháme někomu, kdo je nevědomý, tak budeme taky nevědomí. And if we hear from someone who's very learned, then we become learned. A když posloucháme někoho, kdo je velice učený, budeme také učení. So Krishna is accepted by the great authorities as being the original person, Govindam Adipurusham, and he has all knowledge. Krishna je velkými autoritami přijímán jako původní osoba Adipurusha a on má veškeré poznání. Now someone may say, yes, all right, I believe in God or something, but he can't be a person. Někdo může říct, tak v pořádku, já věřím v Boha nebo v něco takového, ale to nemůže být osoba. They say, if God is spirit and spirit can't be person because person is material, so spirit must be something
impersonal. Takže jestli Bůh je duchovní a duchovno samozřejmě není osobní, protože osobnost to je něco hmotného, tak duchovní Bůh musí být něco neosobního. No, he must be person because we're persons. Ne, on musí být osoba, protože my jsme osoby. And he must, from the person comes all the energies. The energies come from the energetic. A z té osoby potom pochází veškeré energie. Energie pochází vždycky ze svého zdroje. So that's the explanation. The person is the source, but from the person come all the different energies. To je vysvětlení. A ta osoba je zdrojem a z té osoby vychází veškeré energie. It's important to learn this science. Je nesmírně důležité se tuto vědu naučit. Why? Because if we learn the science, then we understand what is our nature, what is our connection with the Supreme. Proč je to důležité? Protože když tuto vědu pochopíme, tak porozumíme tomu, jaká je naše skutečná podstata, jaké je naše spojení s Nejvyšším. And we find out if there's some purpose in this world. A zjistíme také, jaká je podstata tohoto světa. Is there any purpose to it? Jestli to má nějaký význam nebo účel. Is it just an accident? Je to jenom náhoda? Science tells us everything is by chance. Věda nám říká, že vše se stalo náhodou nebo děje. That's not very inspiring that everything is just by chance. A to není moc inspirující, že všechno se děje jen tak náhodou. It means your life is simply by chance and there's no purpose. To znamená, že váš život je jenom náhoda, že nemá žádný doesn't mean anything. Že to nic neznamená. So then why are we living? Tak potom proč žijeme? Oh, just accident. Jen tak, náhoda. How can we... Does that make you inspired that your life is just an accident and afterwards nothing exists? Je to pro vás nějak povzbuzující vědět, že život je jenom náhoda a potom není nic? Does it look, if you consider the position of the whole creation, does it seem that everything is happening by chance or accidental? Když sledujeme postavení celého stvoření, celého vesmíru, vypadá to snad, že věci se dějí náhodou? Does the sun by chance come up? One time it rises from the east, one time from the west, one time from the north, south. Stává se snad, že slunce náhodou jednou vyjde na východě a pak zase příště náhodou na západě a na jihu a na severu. If everything were happening random, just simply by chance, then it would be coming up from all different places randomly. Takže kdyby se věci děly skutečně náhodou, no tak potom by slunce vycházelo všude možně. The seasons, they wouldn't be coming summer, winter, fall, winter, spring. They would be coming sometimes spring, sometimes fall, sometimes random. Roční období by také nešla tak přesně za sebou a prostě náhodně by nastávalo léto a pak zase zima a pak zase podzim. Náhodou. Water freezes 32 degrees. Voda zmrzne okolo nuly. But if everything were just by chance accident, sometimes it would freeze at 50 degrees, sometimes at 10 degrees. Ale kdyby bylo všechno náhodou, tak by někdy zmrzla, nevím kolik, 30 nad nulou a někdy zase 10 pod nulou. If everything was simply random by accident, why would the females always give birth? Why not the males 50% of the time? By chance the males would give birth. Když je všechno náhoda, tak proč také muži občas neporodí dítě? Proč jenom ženy? Proč to není tak napůl, že? Když to je náhoda. Right? If by two genders, male and female. So if it's by chance, it's like if you flip a coin, 50% the time it'll be heads,
50% tails. Takže tady máme mužské a ženské pokolení a náhoda je jako když si hodíte mincí, prostě polovina těch, jak by se říct, polovina krát, jo, to budou ženy a polovina krát muži. So if everything were by chance, then you could expect 50% of the time the males would, 50% of the time the females would give birth to the children, and 50% of the time the males would give birth. Takže kdyby bylo všechno náhoda, tak 50% budou rodit ženy a 50% muži. Isn't it? Není to tak? That's statistics. To je statistika. Mathematics. To je matematika. Right? Yeah. That's the way it would, but it doesn't work like that. Ale ono to takhle nefunguje. So therefore we can't conclude that it's all happening by accident. Proto nemůžeme dojít k závěru, že vše se děje pouze náhodou. It seems that there's some specific plan. Vypadá to, že je zatím vším nějaký určitý plán. Some design. Nějaký design. Can anyone disagree? Je tady někdo, kdo by s tím nesouhlasil? What do you see in nature that makes you believe that it's all happening by accident? Co existuje tady okolo nás v přírodě, co by vás přimělo k úvaze nebo jako k ponětí o tom, že všechno existuje náhodou? I don't know how the scientists can come up with such theories. Já nevím, jak vědci můžou přijít na takovýma teoriemi. They're supposed to be so intelligent. Oni by měli být tak inteligentní. And yet they come up with such theories that there's no designer. Přesto přichází s takovýma teoriemi, jakože tady není žádný návrhář. Where's the logic? Jakou to má logiku? So, unfortunately, these theories have been propagated all over the world. Tyto teorie jsou na neštěstí propagovány po celém světě. And it has not made the world a better place, these theories. A tyto teorie neučinily tento svět lepším místem. More war, more struggling, more anxiety. Více válek, více úzkosti a zápasů o živobytí. We think, oh, I have a computer now, so all my problems are solved. Ale dneska si myslíme, teď mám svůj počítač a všechny moje problémy jsou vyřešeny. But still there's cancer and there's AIDS and there's so many diseases. Ale přesto je tu rakovina, AIDS a tolik dalších nemocí. So someone may say, yes, but if you're Krishna conscious, that doesn't mean that you're going to be free from cancer and AIDS. No, někdo může říct, že vy jste Hare Krishna, neznamená, že jste si vědomi Krishny, že nedostanete rakovinu nebo AIDS. Yes, but in Krishna consciousness we understand that this body is not ourself, it's just a machine. Ano, ale ve vědomí Krishny chápeme to, že toto tělo nejsme my, že to je jenom stroj. So when the body gets some disease, we don't become very much disturbed because we know that the soul does not become affected. Takže když tělo dostane nějakou nemoc, nejsme tím příliš ovlivněni, protože duši to neovlivní. We know that the individual person's soul lives forever. My víme, že individuální duše, ta osoba skutečná, žije navždy. Everyone lives forever. Každý je věčný. It's the nature of all souls. Je to povaha, podstata duše. It's not that someone has to believe. He doesn't have to have faith in that. That's the nature of all souls. Není jenom otázka víry, je to podstata, je to povaha každé duše. And the nature of all souls is to live eternally in relationship with Krishna. A skutečnou povahou každé duše je žít věčně s Krishnou. That is the natural happy state of all souls. To je přirozený a šťastný stav pro každou duši. And we're experiencing that. A my to zakoušíme. Since we've taken to Krishna consciousness, we feel more happiness than we had before. A protože jsme přijali vědomí Krishny, tak cítíme více štěstí než předtím. That's a fact. Otherwise, why would we continue doing it? A to je fakt, protože proč bychom to jinak dělali neustále? If it were less satisfying, then we would not continue. We'd give it up. It doesn't work. Kdyby jsme byli méně spokojeni než předtím v Krishna vědomí, no tak bychom toho nechali. Nefunguje to. Just like so many of these new
new theories. People try them for a while. They don't work, so then they give them up. Jako spousta těch nových teorií, lidé chvilku zkouší a pak zjistí, že to nefunguje, tak se jich vzdají. But people don't give up Krishna consciousness. Ale lidé se nevzdávají vědomí Krišny. Because it works. Protože to funguje. And so, in one sense, the world is in a good situation because more and more people all over the world are taking to Krishna consciousness. V jednom smyslu je dnešní svět v dobré situaci, protože více a více lidí po celém světě přijímá vědomí Krišny. But individually, we only have a certain amount of time in our life. Ale co se nás individuálně týče, máme jenom určitý čas v životě. We don't know how much time we have. A nevíme, kolik ho máme. So therefore we have to take advantage of our time that we have left for understanding the supreme absolute truth. Proto bychom toho času, který nám zbývá, měli využít pro pochopení absolutní pravdy. We don't want to waste our time on some insignificant, unimportant things. Nechceme ztrácet svůj čas nějakými nepodstatnými věcmi. Does anyone have any questions or comments? Má někdo nějakou otázku k tomuhle nebo komentář? Bych se chtěl zeptat na to téma náhody a toho, že je jako všechno předem dané. Já často o tom jako medituju, o tomhle tématu, tak docela jako dokážu pochopit, že třeba jsou zásadní věci v tohle přírodě materiální, které jsou jako dané Bohem, ale pak tady je spousta různých detailů, jako třeba to, že jsme se tady dneska sešli a že jako někdo se poškade takhle, ale tak si říkali, že ty detaily jsou jako už předem dané, jestli to je něco, co tady běží, jako by už předem nahraný film, anebo jestli jsou věci, které prostě jsou teda opravdu náhoda. Jako. So he understands that these things in the nature are arranged by God, but there is a lot of details, like someone scratches like this, someone like that, and maybe we came together now like this today. So if these details are also pre-arranged, like some movie which is already made, and it will just go and happen. So about like predestination. Yeah. Certain things are predestined, but not everything. Takže určité věci už jsou dány dopředu, ale ne všechno. For example, when we get the body, we know that it's predestined. It will not last forever. It will last a certain period of time. Jako když dostaneme tělo, tak víme, že už je předurčeno. To znamená, víme, jak dlouho bude existovat. Má svůj daný čas. But there's also free will. Ale je zde také svobodná vůle. We can choose, like you say, we can scratch like this or scratch like this. Takže můžeme si vybrat, jak říkáš, můžeme se poškrábat takhle nebo takhle. Just like, for example, if we get on an airplane. Například, jako když si sedneme do letadla. Going to Los Angeles. A chceme letět do Los Angeles. So, we know the destination takes so long. Takže víme, že doletět tam trvá určitou dobu. And while on board, we cannot get off. A když už jsme na palubě, letíme, tak samozřejmě nemůžeme vystoupit. We cannot go back. We cannot say to the pilot, I want to go back. Nemůžete říct pilotovi, já chci zpátky. No, you have to go now. Ne, už musíte letět. You cannot say, I don't want to go to Los Angeles. I prefer to go to Moscow now. Nemůžete říct pilotovi, víte co, mě se nechce do Los Angeles, já bych radši do Moskvy teďka. No. Now you're on the plane. This one goes to Los Angeles, not to Moscow. Ne, teď už jste na palubě a my letíme do Los Angeles, ne letíme do Moskvy. That's set. To je dané. But you have some choices. Ale máš určité možnosti volby. Would you like wine or beer? Dáš si víno nebo pivo? Or orange juice. You can take your choice. A nebo pomerančový džus, můžeš si vzít džus. So you have some choices. Takže můžeš si vybrat. Některé věci si můžeš vybrat. You can stand up and walk in the aisle for a few minutes if you like. Můžeš se postavit a chvilku chodit v uličce. You can press the buttons and watch the video or listen to the head, whatever. Můžeš mačkat knoflíky a dívat se na video nebo poslouchat ze sluchátek. Or you can, while the other person goes to the restroom, you can steal from his bag, take something. A nebo když ten spolucestující jde někam do restaurace, do toho někam se občerstvit, tak můžeš ukrást něco z tašky. So if you do that,
maybe you get in trouble, and then when you arrive, the police, they take you, and then you be punished for your activities. Když uděláš tohle, možná se dostaneš do problému, že až letadlo přistane, tak přijde policie a budeš za to nést následky nějaké. So free will is there, but within a certain parameter. Takže svobodná vůle tady je, ale jenom v určitých limitech, parametrech. So some free will is here, as you explained, but in some letter you wrote to him once that without Krishna's sanction one cannot even blink the eye. So what about that? Yeah, free will, and if he agrees, if Krishna agrees. Takže ano, je tady, hraje tady roli svobodná vůle a Krishnův souhlas. Generally he agrees. Takže Krishna obvykle souhlasí. He lets us do what we like. Nechá nás dělat, co chceme. But not everything. You can't do everything you like. Ale ne úplně všechno. Nemůžeš dělat úplně všechno, na co si If you vzpomeneš. say, okay, I want to be God. Řekneš třeba, ano, tak teď chci být Bůh. Not possible. To není možné. No. That's too much. To je příliš. Or I want to blow up this planet. A nebo chci tuhle planetu prostě vyhodit. No, it's not possible. Ne, to nebude možné. But some things. I want to go across the street. Okay, you can do that. Já chci jít a já chci přejít ulici teďka, tak jo, to můžeš. No. Any other questions? Nějaká další otázka? Chci to ještě zeptat, to trošku souvisí s tou mojí první otázkou, že třeba nějaká hromadná živelná katastrofa, při které přijde o život spousta lidí, tak to se patrně jedná o nějakou hromadnou karmu těch osob, tak chci vidět v souvislosti s tou první otázkou, jak to mám teda chápat, že se ti lidi sejdou na jednom místě v určitou dobu. A jak to je zařízeno, protože tam už potom jako zcela jistě stojí za tím prostě nějaká vyšší moc, která i v těch detailech ty lidi ovládá prostě, aby se sešli v určitou dobu na určitém místě, aby prostě mohla ta karma. Yeah, when there is some, what do you say, catastrophe, something happens where many people dies at once in one place. So how to understand here this free will, because it's not chance that they get there. It were not their free will. It must have been somehow predestined again. So he doesn't understand this point when many people dies in one place. So how this happens? Yes. It's called karma. Tomu se říká karma. Karma means that whenever someone performs actions, there's a reaction. Karma znamená, že kdykoliv člověk něco udělá, nebo pokaždé, když člověk něco udělá, dostane za to reakce. And the combined reactions of one's past activities becomes his predestined experience, what he'll have to experience. A spojení všech těch následků za minulé činnosti se stane zase člověkův osud dopředu, to, co už je vlastně předurčeno, to, co se stane. For example, his predestined, his karma may be that he will live 60 years. Například jeho karma může být, že bude žít 60 let. But someone else, their karma may be that they live 30 years. Ale něčí karma je, že bude žít 30 let. So sometimes it's convenient just to get all the people whose karma is about to be finished up and just finish them all at one time. Save time. Takže někdy je to takové, jak by se říct, pohodlné, že prostě se sejdou na jednom místě všichni, ti, jejichž karma se naplnila a prostě vyřídit je na jedno. One airplane crash, get rid of 300 and one airplane crash. Takže all their karma was about to finish. Jedno letadlo spadne, 300 lidí, to je prostě jejich karma se měla najednou vybila. So maybe before you get on an airplane, you should check the horoscopes of some of the other people on the plane. Takže možná, než příště poletíte letadlem, zase jak si zjistěte horoskop některých těch lidí, kteří poletí s vámi. Just to be sure that their karma their time is not up. Because if their time is up, then it may also affect you.
Takže jenom abyste se ujistili, že jejich karma už nekončí, protože to by pro vás znamenalo, že by končila asi taky vaše. Group karma. Skupinová karma. Yes, there is such thing as collective karma. Taková věc jako kolektivní karma existuje. About this, you heard I speak not Chinese, sorry, but this karma and this free will, I remember one story from me. I must go to my work. It was at Colombo. I'm working there to the temple, and I had before one appointment to the Dutch bank. And for me it's all times I come correct time. Better I come 5 minutes early than later to some appointment. So I have time. I think, oh, I can move the bus. I come with the bus 5 minutes early. I step out. And I can go a little bit by foot. In this moment we have in the city a big bomb blast. And after half hour, there was 200 people dead, and 1,500 people was this big lesson accident. And I don't know, it was not my karma to go with this bus inside. If I come not correct time, I go directly to this attack and to this bomb blast. And so you have free will, you can step out. And the other have this karma. And you see so many people died in short time. Translate? Takže tady náš host byl v Kolombu někde, měli na Srí Lance, a měl jít do banky a on obvykle chodí o 5 minut radši dřív než později a tak jel autobusem ještě o 1 autobus dřív. Ale pak si zas po cestě říkal, že jede jako brzo, že má čas, tak vystoupil kousek jako dříve a že si to dojde pěšky, že se projde a potom se stalo, tam byl nějaký, já nevím co, nějaký bomba bouchla, něco se tam stalo, takže tam spousta set lidí zemřelo, takže to je jako jeho příběh ze života o té svobodné vůli a karmě. No. Certain things we cannot change. Takže určité věci nemůžeme změnit. However, we can use our free will to engage in bhakti yoga or not. Některé věci opravdu změnit nemůžeme, ale svoji svobodnou vůli můžeme určitě využít v tom, že se rozhodneme, jestli budeme praktikovat bhakti jogu nebo ne. I cannot change whether I'll be rich or poor. That I cannot. Nemůžu změnit to, jestli budu bohatý nebo chudý. To nejde. That's already predestined. To už je dáno. If you're destined to be rich, you'll be rich. If you're destined to be poor, you'll be poor. Jestli je vám určeno, že budete bohatí, budete bohatí. Jestli je vám předurčeno, že budete chudí, tak budete chudí. But you can say, well, whether I'm rich or poor, I'll be a devotee of Krishna. Ale můžete říct, ať už budu chudý nebo bohatý, budu oddaným Krishně. That choice we have. To je volba, kterou máme. So if I cannot control whether I'm rich or poor, if that is not within my hand, but what is within my hand is whether I serve Krishna or not, better I use that free will for something that I can actually accomplish. Takže jestliže jsou určité věci dané, jako jestli budu bohatý nebo chudý, které nemohu změnit, a jsou věci, jako jestli budu sloužit Krishnovi nebo ne, které mohu změnit, tak bych měl tu svoji svobodnou vůli využít pro věci, které mohu udělat a změnit. So many people, they work very hard trying to become rich and they don't become rich. Tolik lidí tvrdě pracuje, aby zbohatli, ale nezbohatnou. Maybe even some in this room. Možná jsou takoví tady mezi námi. You can't control that. To nemůžeme ovládnout. You think I'm going to become rich, I'm going to make a big investment, I'm going to invest all my money. Někdo si řekne, zbohatnu teďka investuju všechny svoje peníze, abych zbohatl. So he gets whatever money he's got, he makes a big investment, he does some investigation, he loses everything.
Někdo tady nějak nashromáždil veškeré svoje peníze a řekl si, teďka je budu investovat, udělal si nějaký trošku průzkum kam a investoval je a o všechno přišel. Can't control that. Takže s tím se nedá nic dělat. Jsi Krishna nebo ne? Why not put our energy into something that we can actually accomplish? Takže proč neinvestovat svoji energii do něčeho, co můžeme změnit? Skoro 40 let se šíří vyslyšení Prabhupády a já jsem se chtěl zeptat, vidíme, že hříšné činnosti neustále pokračují zabíjení zvířat, hazardní a tak. Jestli je nějaký bod zlomu, kdy se tyhle ty věci začnou prostě omezovat nebo začnou ubývat hříšné činnosti. We see that the mission of Srila Prabhupada is spreading already 40 years or something like this, but the sinful activities like killing of the animals, the hazard, gambling, all these sinful activities are going on. So his question is if there is some point where it breaks and it changes, or where this point comes, when or like. When, you mean when the bomb explodes? Yeah, some point when it breaks. When the nuclear bombs come, is that what you mean? When the nuclear bombs are coming? Když spadne nějaká nukleární bomba? Postupu Krishna vědomí, jako vysvětlit, co se musí stát, jak moc se musí Krishna vědomí dostat do Hare, aby to se změnilo, na téma. Co? Hříšní činnosti? Aby prostě se omezily ty hříšní činnosti, aby došlo ke zlomu. No na to jsem se ptal, no. Kde je ten zlom? Takže tohle bylo... Yeah, maybe the bomb. Možná ta bomba. Because, as you said, we keep continuing on with these activities which are very, very detrimental, so there's going to be some reaction. Jak už si řekl, my pokračujeme tady v těch činnostech, které jsou velmi, jak se říct, negativní a proto musí přijít nějaká reakce za ně. When Prabhupada was present, they asked him, they said, is there going to be war between Russia and America? Prabhupada said, yes, it's inevitable. Takže ještě za Prabhupády se ho žáci ptali, tady bude válka mezi Ruskem a Amerikou a Prabhupada říkal, to je neodvratné. And he said they will use the nuclear weapons also. Říkal, použijí k tomu také nukleární zbraně. He said, but if enough devotees are made in Russia and America, then there won't be a war. A říkal, ale jestli bude dost oddaných v Rusku i v Americe, tak potom válka nebude. So, now many devotees are in Russia. Takže teď je v Rusku mnoho oddaných. So the war has been delayed sometime. Takže ta válka má zpoždění trošku. Any other question? Nějaká další otázka? Okay, what's next? Byli do Bhajan and Prasadam. Okay, Bhajan and Prasadam.